Ahoj děti! Na straně nadepsané 0, prázdný čtverec, pokračujeme druhým cvičením. No a když si ho tak prohlížím, tak to je ideální cvičení, které byste mohli vyřešit úplně sami. Nejdříve si přečtěte zadání, vyřešte, no a potom si znovu pustíte toto přerušené video. Takže přerušte video a pracujte. Máme hotovo. Tak, přečetli jste zadání. Přečtí a nakresli kolečka. Tak jste přečetli 5, 3, 0, 2, 1, 0, 4, 0, 5, 4, 0. A podle, tého číslici, podle té číslice jste kreslili kolečka. Takže 5, 1, 2, 3, 4, Páté, no oni to jsou spíš korálky, když to udělám takhle, tak tři, jedna, dva, tři, nula to je paráda tam nemusím nic, dvě, tak jedna, a zase nic a čtyři, jeden, dva, tři, čtyři, nula, zase nic, pět, jeden, dva, tři, čtyři. Pět a ještě čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak, podíváme se na kontrolu. Já si myslím, že to máme podobně, nejeli úplně stejně. Jenom tady jsou černé obrysy a je to takhle vymalované. Já jsem to možná asi trošku odbyl. Hmm, tak prosím, vy to udělejte líp.